Dobrý večer, vážení a milí přátelé. Jsme opět v sále tělovýchovné jednoty Tatran v Kostelci nad Černými lesy. 12 je měsíců v roce, 12 čísel je na budíku, 12 hokejistů z pravidla na ledě, 12 našich spoluobčanů bude dneska v 8. večeru seriálu Zpívá celá rodina soutěžit v amatérském zpívání. Vy, vážené publikum, jste tady proto, abyste jim drželi palce, abyste je povzbudili. Orchestr Václava Hybše je tu, aby je doprovodil. To je orchestr Václava Hybše. Dovolte, abych představil už po 8. v našem seriálu odbornou porotu. Je opět úplně nová a zasedli v ní, já to vezmu takhle z kraje, taky bych to mohl říct z prostředka, že ano, ale je zvykem začínat z kraje, takže úplně na kraji sedí tady vlevo slovenský hudební skladatel doktor Ivan Vašica. Vedle něho zasedla členka hudebního divadla v Praze, v Karlíně, zpěvačka Věra Macků. Ve prostředku, a z toho už je patrno, že jde o předsedu poroty, je hudební skladatel a vedoucí redakce malých hudebních žánrů Československého rozhlasu v Praze, Dalibor Basler. Vedle Dalibora Baslera sedí další členka poroty, herečka, zpěvačka Ela Šárková. A posledním, pátým porotcem je hudební skladatel Ivan Štědrý. Dovolte mě, vážení přátelé, abych vám jménem všech, kteří na jevišti jsou a kteří sem ještě přijdou, popřál dobrou zábavu, samozřejmě nejen vám tady, ale i vám všem doma u obrazovek. No a myslím, že je nejvyšší čas, abychom zahájili 8. večer, to znamená, abychom pozvali první rodinné soutěžní družstvo s naším novým bojovým pokřikem Hybš, Hybš, hurá! Prvním rodinným družstvem je družstvo rodiny Lukešových z Prahy, které přivádí jeho patron Aleš Ulm. Tak to jsou oni, první soutěžní družstvo, babička Růžena Lukešová. Její vnuk Stanislav Lukeš mladší. Jeho sestra Renáta Lukešová. A tatínek těchto dvou poupat veprostřed Stanislav Lukeš. Začínat bude, já se ptám asi zbytečně, samozřejmě babička, všichni ostatní se posadí ke stolku s číslem 1, mohou si srkat limonádu, kterou jsme jim připravili, ale šum jako správný patron, upraví mikrofon. A já vás upřímně vítám, paní Lukešová, mezi námi. Co bych na vás tak prozradil, paní Růžena Lukešová je v důchodu, žije v krásné čtvrti, jak se to tam jmenuje? U družstva Život, na Pangráci. U družstva Život, to je tam blízko té naší jezerky, že? Ano, na jezerce. Tam je hodně zeleně, tam se vám dobře samé bydlí. Samé pole, ano. Růžena Lukešová je v důchodu samozřejmě, i když je zatím velice mladá, ještě toho důchodu moc neužila, teprve ho užije, ale pracovala vlastně celý život od začátku své ano. práce v tiskárně, vlastně v několika tiskárnách, ano. v různých tiskárnách taky. Kdysi před válkou v Rudém právu, ještě za dob, kdy tam chodil do sazárny Julek Fučík. Prosím vás pěkně, co jste dělala v těch tiskárnách? Tiskla jsem na stroji. Mě napadlo hned, ale já no, jsem myslel, jestli... No to je na plochý tisk a tomu ano.
jste říkal, že nerozumíte tedy, tak já nevím. Nejsem odborník samozřejmě v poligrafii, ale mě by zajímalo, jestli jste měla romány, nějakou... Romány. Prosím? Romány, noviny, tvorbu. Ne, já jsem nechtěl, nezlobte se vědět, co jste všechno tiskla, ale co jste přímo dělala v tom procesu výrovnění? No, byla jsem na stroji a nakládala jsem. Nakládala, aha, nakládala jste, teď už nenakládáte? No, ale nakládám taky, jsem okurky? Tam okurky, zeleninu. Houby. Houby, když rostou, když ano, nějaký ano, jsou. Ano. No, když nerostou, to se špatně nakládá potom. Růžena Lukešová nám zaspívá všeobecně známou písničku. Povězte to sama, co budete zpívat. U Panského dvora. U Panského dvora zpívá Růžena Lukešová. Panského dvora můj vytoušek kora strakaté volečky má. U panského dvora náš vytoušek kora strakaté volečky má. Až zpívala nám Růžena Lukešová a poprvé se ujímá své povinnosti, své funkce porota. Prosím, verdikt. 2 a 2 jsou 4 a 2 je 6 a 3 je 9 a 2 je 11 bodů pro Růženu Lukešovou. U mikrofonu tady s tím vyšitým L. Stanislav Lukeš mladší, nazdar, já tě vítám. Stanislav, jak ti říkají doma? Standa. Standa. Když se na mě zlobí, když se na mě nezlobí, tak Stáňa. Aha, když se na tebe nezlobí, tak Stáňo a když se zlobí, tak Stando. To by ti taky mohl říkat Stanislave, když se zlobí. No, to je dost dlouhý. To je dost dlouhý v tom rozčilení, když něco tam provedeš. Ano. Stanislave, tobě je kolik? 13. 13 let. To znamená, že půjdeš příští rok už do sedmičky, víš? Patrně, kam chodíš do školy? Do Vodičkovy ulice. Do Vodičkovy, tam je ZDŠka nějaká ve Vodičkovy ulice? Ano, bývalé dívčí gymnázium. Je to už není dívčí škola? Ne. To je zajímavé, já jsem slyšel nedávno v tramvaji, jak průvodčí říká dívčí škola. No, nevím. Byla jsi starší průvodčí, anebo už je to díl, než si myslím. Stáňa Lukeš se dobře učí, to samozřejmě on sám na sebe nemůže povídat takovou věc. Čím chceš být? Chtěl bych být kameramanem nebo kamerovým mechanikem. Kameramanem nebo kamerovým mechanikem? A co tomu říká tatínek? No, tatínek je rád, protože a on to dělá taky. Aha, takhle, takže se spotatil. Ano. A co tomu říká maminka?
Maminka by ze mě chtěla mít inženýra architekta. Inženýra architekta, to jsem sám zvědav, kdo vyhraje, jestli tatínek nebo já maminka. Taky. Stáňa Lukeš nám zaspívá písničku, která je z takového, jak se říká, staršího českého filmu. Je to jeden z těch filmů, jaké hráváme v Československé televizi v neděli v podvečer pro pamětníky. Takže spousta pamětníků si přeje, aby byla o nějaké desetiletí mladší, aby ty filmy aspoň neznala, že ano. Stáňa Lukeš nám zaspívá písničku z filmu Smrt v sedle. Viděl jsi ten film? Neviděl, tak musíš sledovat v neděli filmy pro pamětníky, třeba uvidíš ještě. Ta písnička se jmenuje Jak seno a stá. Je to tak? Ano. Zpívá Stáňa Lukeš. Jak seno a stá, tak voní náš kraj, i do vlak máš tu blíž. A na tu dolím, kde zlyhá sedím, dusot koní uslyšíš. Rodný kraj, dobrý kůň, druh tolek míjí, nikdy nezradí, nevdobácí, jen pro nás, když den se zpívá, píseň zpívá, kraj plný krás. Temný je bor a vrchol, den za obzor šel spát, je v ohradách klid, jen já musím jít se svým koněm dál se brát. Noc temná jak černá, Stáňa Lukeš dostává od naší poroty 3 a 4 je 7 a 3 je 10 a 3 je 13 a 3 je 16 bodů. Blahopřeju. Dobrý večer. Renáta Lukešová, sestra tedy, dokonce sestra, která se velice dobře snese se svým bratrem. Jak jsem slyšel, je to tak? Ano, občas. Čili bratr občas. To nezní příliš lichotivě pro bráchu. Ne, já jsem slyšel totiž a myslel jsem si, že bratr a sestra zákonitě se nemohou snášet. Vy jste sami dva, ne? Nemáte další sourozence. Ano, jsme sami dva. Ale u vás je to prý přímo příkladné. Mě by jenom zajímalo, jestli má na tom zásluhu tvoje povaha, tedy promiň, smím vám tykat? Nebo ano, smíte.
Prosím? Smíte mi tykat. Ano, děkuju. No tak Renátě je 15 let, takže si to snad můžu dovolit. Já jí závidím její postavu, pan Štejsku. No tak závidím, no tak já jsem taky schodil teďko. No tak podle váhy, kterou mám, já jsem tak dlouho vracel váhu automatickou, až jsem sehnal jednu konečně po 4 reklamacích, která ukazuje jakž takž. Renáta, no někteří lidé si s redukční dietou dneska, to je patrně vlivem rajkodolečka, že někteří lidé si skutečně velice zkomplikovali život tou redukční dietou. Já znám jednu kadeřnici, ta dokonce bere redukční dietu tak vážně, že už odmítá i tučný z propitných. Renáta Lukešová chodí samozřejmě do základní 9leté školy, tam též co bratr, že? Takže teď půjdeš do? 9. třídy. Do 9. třídy. Co tě baví, co tě zajímá ve škole? Gymnastika a cvičení. Zpěv. Gymnastika, cvičení? Matematika. Matematika? Dobře počítáš? Ano. No, tak si to vyzkoušíme, ne? Kolik je 6x6? 6? 36. No, vážně, dej to. To je... A čím chceš být ještě, abychom měli komplexní informaci? Maskérkou. Cože, maskérkou? Ano, maskérkou. To bychom si ovšem taky měli vyzkoušet. Není tady někde. Není tady maskérka někde? Támhle je. Připravená. Buďte tak hodná, půjčte Renátě tady tuhle tu věc. Jak se to jmenuje odborně? Tjuntě. Tjuntě. Tjuntěta. To je strašný slovo. Že by já se potím jak v tanečních, kdybyste mě laskavě osušila, přepudrovala. Jo, dávejte pozor, prosím vás, jestli přiznáme talent. Brýle ne, ty mě nechte, prosím vás, abych viděl. Šlo jí to, že jo? Talent by tu byl. Podívejte se, jak vás schodila maskérka, že jo? Ona to ještě musí opravit. Ale to se nedivte, to je marná sláva, to je profesionálka, víte? Vy tím chcete zatím být. No já vám to rozmlouvat nebudu, ona taky ne. Já vám přeju, aby vám to vyšlo a teď ještě, co nám zaspíváte. Já bych vám chtěla zaspívat Řeku lásky. Řeku lásky, písničku Jaroslava Vikrenta z repertoáru Marie Rotrovej, zpívá Renáta Lukešová. Zkoušej se mnou každou chvíli projít línou řeku snů. Uvidíš, až den se schýlí, najdem vodu kouzelnou. Najdem řeku jménem láska, která má jen jeden břeh. Na něm až pak budem stát, může říkat mám tě rád, může říkat slunci hřej, dlaním bílým teplo dej. Spolu půjdem řekou lásky, možná, že ten její proud odpoví nám na otázky, které budou kolem tvou. Až tvé oči modrou barvu vody v řece lásky budou mít. Podle starých pověstí promění se ve štěstí každý kousek bolestí a snů. Řeky lásky proud kolem nás hledá, přebrod řeku snů a přijdi blíž. Mosty zpátky spal, život půjde dál, svoje sny ty s láskou nestratíš. Řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebrod řeku snů a přijdi blíž. Mosty zpátky spal, život půjde dál, svoje sny ty s láskou nestratíš. Řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebrod řeku snů a přijdi blíž. Mosty zpátky spal, život půjde dál, svoje sny ty s láskou nestratíš. Řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebrod řeku snů a přijdi blíž. Mosty zpátky spal, život půjde dál, svoje sny ty s láskou nestratíš. A porota dává 2 a 2 a 2 a 2 a 2 je 5x2, 10 bodů. Děkuju. Dobrý večer. U mikrofonu je tedy otec Stanislav Lukeš. Starší, no tak starší. Samozřejmě v porovnání se synem Stanislavem
starší, jinak ještě mladík, 38 let. Bohužel. Sportovec, zejména sportovní minulost je velice pestrá. Stanislav Lukeš byl i dorosteneckým reprezentantem Československa v tom, jak se to jmenuje, v odbíjené. Volejbal. Já myslel v odbíjené. No vlastně to je to samé, ano. A tak to jste mě uklidnil. Stanislav Lukeš pracuje, to už jsme slyšeli od jeho syna, prozradil to tady jako kamerový mechanik. Kamerový mechanik ve filmovém studiu Barrandov. Ve filmovém studiu Barrandov. Ano. Prosím vás, kamerový mechanik, to znamená, že v podstatě opravujete kamery? V podstatě udržujeme kamery, aby byly provozu schopné. Ano, to jsem právě si myslel, takže na vás vlastně záleží. Jestli se bude natáčet nebo ne, další, film, ano, myslím ano. Film. Ne na vás osobně, ale na celé vaší partě. Ano. Prosím vás, vy prý, kromě toho, že jste aktivní sportovec, tak prý máte taky velice sportovně čilou manželku. Slyšel jsem, že vaše manželka šermuje, to si neumím vůbec představit, že by ano, manželka moje panice vás šermovala. Bych říct, šermovala. Že tak šermovala, vy jste ano. Jí to odnaučil. No teď už teda nešermuje fleretem, ale dokonale šermuje slovem. Ano, takže přešla, přešla na jinou zbraň. Co nám zaspíváte? Mělo by to být píseň Příběh lásky. To znám, to je Příběh naší lásky nejkrásnější byl. Trošku jiná. A já už vím. Příběh lásky z filmu Love Story zpívá Stanislav Lukeš. Zázrak nebo hřích, srdce má křídla, ústa tonou v polipcích, dotekem dlaní touha vášně vzdává dík. Dívka se brání, aby krásný okamžik delším se zdá. Stránky obracím, čtu příběh lásky, léta zpátky navracím. Čas reků, kteří posté peklo přemohou, a večer dívce prostě klečí u nohou. A přitom smí. Jeden stránky obracím, čtu příběh lásky, léta zpátky navracím, a vždycky touha vášní vzdává stejný dík. Dívka se brání, aby krásný okamžik delším se zdá. Zpíval Stanislav Lukeš, poslední z prvního soutěžního družstva, z družstva, které si vylosovalo to první pořadí. Porota dává 5 a 5 je 10 a 4 je 14 a 5 je 19 a 5 je 24 body.
A teď zavolám k mikrofonu samozřejmě patrona prvního družstva Alše Ulma. To je Aleš Ulm, tak toho znáte všichni, že? Dobrý večer, ještě jednou. Dobrý večer. Alši, jak jste byl spokojen se svým družstvem? Já myslím, že to šlo výborně. No, šlo to výborně, no tak myslím, že na generálce to bylo o něco lepší u některých, ale to víte, tréma udělá svoje. Vy máte trému ještě po těch letech, co zpíváte? No, tak já nesoutěžím zrovna teď. No dobře, ale stejně, víte to, před vystoupením to by určitě každého zajímalo, především mě. Zdali ještě cítíte něco jako trému? Třeba občas teď. Ne něco, ale silnou. Silnou, víte, já taky po těch letech, to je zvláštní. A já si myslím, že to je správný, že bez trémy by to nebylo ono, že ta tréma dokonce člověku pomáhá. Nemáte ten dojem? Do jisté míry. Aleš Ulm nám zaspívá písničku, která se jmenuje To mě zajímá. Zajímá. Zpívá patron Aleš Ulm. Já chtěl bych, aby v písní, které budu zpívat, byly věci známé vám. I příběh lásky, za kterou jsem jezdíval, i proč se někdo cítí sám. I pláč, aby v nich byl, i dýmky bafnutí, to je můj cíl. I výhry Sasky a lásky pro hry zapojit se se mnou do hry vás donutí. Já si všimnu stařen v parku, popřeju jim hodně zdraví a jdu dál. Zabolí mě hrubé slovo, obdivuju knížku novou a jdu dál. Já chtěl bych v písních mít i napětí, i klid, to je můj cíl. To, že se vás ptám, jak se máte, bude tím, že mě to vážně zajímá. To mě zajímá, zajímá, zajímá. To mě vážně zajímá, to mě zajímá, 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 to mě vážně zajímá. Mě zajímá, jak jste spali, jak se večer dítě balí, jak se bílý dům. Mě zajímají babky v šátku, i co bylo v jakém filmu nápadů. Já chtěl bych písních mít i tíhu rozpaků, to je můj cíl. Mě zajímají věci kolem, posedět za jedním stolem mě zajímá. To mě zajímá, zajímá, zajímá. To mě vážně zajímá. To mě zajímá, zajímá, zajímá. To mě vážně zajímá. Aleš Ulm nám zpíval, jak je s povinností každého patrona. Co ho zajímá, zajímá, co ho vážně zajímá. Nás teď zajímá součet bodů družstva číslo 1. Družstvo rodiny Lukešových získávají celkem 61 bod. Blahopřeju. Potlesk, který právě dozněl, právě utuchl, je potleskem, který vyluzuje jako vždycky naše obecenstvo samozřejmě a jako vždycky jsou to zástupci dvou závodů, pracující, kteří byli tak laskavi, vážili cestu, v jednom případě dokonce velmi dalekou cestu, k nám do Kostelce nad Černými lesy, aby tady svými dlaněmi a svými úsměvy pomohli nám všem a především našim amatérským soutěžícím. Dovolte vy doma u obrazovek, abych vám představil naše dnešní publikum, publikum 8. večera seriálu Zpívá celá rodina. Jeho
50% část tvoří zaměstnanci národního podniku Metalurgické závody Stýnce nad Sázavou. Je to samozřejmě jeden z podniků, jeden ze 7 podniků, které jsou roztroušeny po celé České socialistické republice. Ovšem zajímavé je, že Týnec nad Sázavou reprezentuje 1/3 celkové produkce národního podniku. Pracuje v něm 32 brigád socialistické práce, 5letku splnili na výbornou, dokonce v předstihu, a jsou připraveni zvýšit v té 6. pětiletce podstatně výrobu. Dokonce tady mám napsáno o 34%, což je skutečně smělý cíl. Metalurgické závody Národní podnik Týnec nad Sázavou jsou metalurgickou základnou generálního ředitelství československých automobilových závodů. No, já vás všechny, vážení soudruzi a soudružky, já vás vítám u nás a přeju vám znovu jednak tedy tady dobrou zábavu, ale hlavně, aby se vám to vaše dílo dál dařilo tak jako dosud. Dobrý večer. Druhou polovinu našeho dnešního publika tvoří pracovníci a jsou to asi, počítám, hlavně ženy, protože v tomto závodě pracuje 92% žen, což je krásné, ono to souvisí s tou prací, kterou tam dělají, já vás nebudu napínat. Je to závod Šumavan Prachatice. Šumavan Prachatice, no tak co tam dělají, co myslíte? Ví to porota? No, co tam dělají? No, pyžama samozřejmě, dokonce strašnou spoustu pyžam pro všechny věkové kategorie našich obyvatel, pro děti, pro velké, pro hubené, pro tlusté, je to tak? Pro muže i pro ženy, spoustu pyžam, představte si, že denně spotřebují na ta pyžama 620 km látky. To už je pořádný pruh látky a vyrobí z této látky 8 000 pyžam denně. Samozřejmě snaží se stále zdokonalovat tu výrobu, zavádějí poloautomaty, racionalizují a mají spoustu zajímavých, bych řekl, odrůd socialistické soutěže. Já jsem si udělal poznámky, například mají takovou soutěž Ručím za svou práci, což je osobní odpovědnost za to dílo, za ten úsek té práce, boj o centimetr, to, aby z těch 26 kilometrů bylo skutečně co možná nejvíc těch krásných pyžam. A potom mají také soutěž Nepokračuj ve špatně započaté operaci. To se mně velice líbí, myslím, že by to mělo zajímat i chirurgy jako námět. A co je nejdůležitější, závod Šumavan Prachatice, který byl vlastně v té podobě, v jaké pracuje v socialistické poše, postaven v 51. roce, slaví letos 25. výročí svého trvání. Dovolte, abych za nás za všechny blahopřál k výročí a popřál vám hodně zdaru v další práci. Vidím, že máte roztomilé čepičky a na těch čepičkách, jestli se nemýlím, je 25. Je to tak? Takže to jsou jubilejní čepičky. Prosím vás, kdo jste ze Šumavanu, nasaďte si ty čepičky, pokud je máte všichni. Nestyďte se. Očepičkujte se. No? No a teď budou z metalurgických závodů, budou tleskat, aby taky něco dělali. Děkuju, ještě jednou srdečně zdravím a dovolte, abych přivítal na scéně druhé dnešní soutěžní družstvo. Je to družstvo z Plzně, družstvo rodiny Šťovíčkových s dědečkem Eretem, které přivádí jejich patronka Judita Čeřovská. Tak to jsou oni, začnu tady od kraje, dědeček František Eret. Jeho vnučka Věra Šťovíčková.
její bratr Jiří Šťovíček. A další vnučka, rodič, promiňte, to je maminka, samozřejmě to je maminka těchto dvou dětí a dcera Františka Ereta Šťovíčková Milada. Dobrý večer. Necháme si tady na scéně Františka Ereta. Judita Čeřovská upraví mikrofon. Děkuji. Tak dobrý večer, já vás upřímně vítám. Jak se tady cítíte? No, docela dobře. Dobře? Ano. To jsem rád. František Eret je v důchodu, ovšem taky krátce, je mu 63 let. Taky vidíte, že je pln síly. Ale v životě se, myslím, dost napracoval, dělal takové řemeslo, které je zdánlivě jednoduché, protože si ho zkoušíme většinou už jako úplně mrňavý, ale ve skutečnosti chce taky zcela zvláštní fortel. Fortele, ano. A je to lakírničina. Soudruh Eret je lakírník, upřesnil bych to, malíř z dřeva a taky malíř z písma. No, já si myslím, že na tu svoji životní dráhu lakírnickou velice rád vzpomínáte. No, prodělal jsem toho dost a skutečně měl jsem to řemeslo rád a snad, kdybych měl volit po druhý, volil bych to zas. A to je vůbec to nejkrásnější, já si myslím, že to by si zasloužilo potlesk. František Eret, který bydlí ne přímo v Plzni, ale v Kozolupech u Plzně, to není daleko, co? Je to 10 kilometrů. 10 kilometrů, co to je dneska? Je to trať CHEP. No jistě, co to je při naší trénovanosti pěšky? 10 kilometrů. František Eret je nejen tedy lakírník a nyní důchodce, ale vášnivý divadelník. Je to pravda? Ano, sehrál jsem spoustu divadelních her. Ano. A i operety hlavně u nás se cvičí. Ač tam máme režisera, který si na tom zvlášť potrpí. Máme tam taky dobrý kolektiv hudebníků, který opravdu něco zvládne a dobře nás vede. Tak celý kolektiv srdečně zdravíme. Mě by zajímalo, co jste tak hrál z těch rolí v poslední době. No tak v poslední době to bylo Na té louce zelený. Jste hráli Na té louce zelený? No. Tak v přírodě hrát, to je krásný, co pak to... No, náru jsme to hráli v sále tedy. Jo, tak vy jste hráli tu operetu, ano, Na té louce zelený. A co vy jste tam hrál? No tak já jsem tam hrál velkostatkáře Skalického. Hrgot, velkostatkáře. Velkostatkáře. Mimo toho tam ještě hrála moje dcera. Taky? I vnoučata tam byly zastoupeny. Prostě hrála celá rodina. Celá rodina. Co nám zaspíváte? No, zaspívám vám Muzikanti, pojďte hrát. Písničku Václava Bláhy zpívá František Eret. Jsem se ti do očí díval, ty zvěděla, co jsem říci chtěl. A Slavíček dál jí zaspíval, písničku hezkou a uletěl. To nespíval Slavíček dál a neuletěl do hájíčku. To hospodě se krásně hráli, Muzikanti, pojďte hrát tu písničku, co mám rád. Dneska budem já moje milé až do rána tancovat. V oči se jí zadívám, vesele si zaspívám, protože má hezké. Muzikanti, pojďte hrát tu písničku, co mám rád. Dneska budem já moje milá do rána tancovat. Oči se jí zadívám, vesele si zaspívám, protože má hezké modré oči.
František Eret, otec tří dětí a dědeček pěti vnoučat, nám to tady, jak se říká, rozpálil. A porota na to odpověděla 3 a 4, to je 7 a 3 je 10 a 4 je 14 a 3 17 body. Blahopřeji. Nazdar, Věruško. Musíš nahlas. Dobrý večer. No, to je ono. Věra Šťovíčková, kolik je ti let, Věruško? 8 let. 8 let? Takže chodíš do školy ještě, viď? Ano, chodím do 3. třídy. Do které? Do 3. třídy. Do 3. třídy, no a jak se ti tam líbí? No, líbí se mi tam. Co tě baví? Baví mi číst, počítat, ano. Zpívat. Hlavně. No jo, no samozřejmě, proto jsi tady taky. Ale já jsem slyšel, že prý hraješ na housle a dokonce od 4 let. Je to vůbec možné? Ve 4 letech? Jak jsi k tomu, prosím tě, přišla, že jsi ve 4 letech hrála na housle? Maminka mě koupila takové malé housličky. No tak 4 leté dívence, nebudeme kupovat velké housle, nebo dokonce violu, že ano? A máš housle doma samozřejmě pořád, viď? Ne, tady je mám. Ne, tady ne, já myslím doma, tam v Plzni. Ano. Máš? Jaké housle máš? Mám půlky. Půlky? No. No tak. Když budeš hodná, třeba ti rodiče koupí celý. A co hraješ tak nejradši? Nejradši hraju koncertino a jinak povinně musím hrát etídy. Co to? Etídy. No jo, etídy. No tak oni, děti to už nemůžou hrát ještě Toseliho serenádu. To znáš, jak hrál ten houslista v Africe, tu Toseliho serenádu? Ne. Neznáš? Ne. Si představ, vnitru Afriky houslista hraje Toseliho serenádu, už byl znuděn lovem, víš, tak si hraje Toseliho serenádu. Najednou se připlíží lev, slyší serenádu, lehne si, poslouchá, přímo nábožně. V tom druhý lev, lehne si, poslouchá. V tom se připlíží třetí lev, skočí a sežral toho houslistu i z nástroje. A ti první dva lvi, co poslouchali, tak krásně, víš, tak se dívají úžasle a nahoře opička na stromě říká, mě to na něj vůbec nepřekvapuje, on barbar nemá rád ani vlachovku. Mě by, Věruško, máš krásné vlásky. Mě by zajímalo, jestli ti doma něco slíbili, když budeš hezky zpívat. No, maminka nám slíbala, že prý nám koupí kýbl z mařliny. Kýbl z mařliny, no tak to může být taky pěkná angína. Ovšem, tatínek je lékař, takže najde jistě správný lék i na angínu. Věra Šťovíčková, která má na repertoáru řadu písní, viď? Se rozhodla dneska pro písničku skladatele Václava Mladého, která se jmenuje, řekni to sama. Přijelo jaro. Přijelo jaro, zpívá Věrka Šťovíčková. God.
4 a 5 je 9 a 4 je 13 a 5 je 18 a 4 22 bodů. Blahopřeji. Nazdar, ahoj. Je to tvrdá konkurence, viď? No je. Sestra. To je Jirka Šťovíček z Plzně, samozřejmě, jako celá dobrý rodina. Den. Co říkáš? Říkám dobrý den. No tak, je večer, zdravme, dobrý večer, ne? Je tak, ty no. Počítáš tím, že by se pořád mohl třeba reprizovat někdy ve dne. Tak pro jistotu říkáš dobrý den, to je správné. Jirka Šťovíček tedy chodí samozřejmě do školy, do které půjdeš teď? Do 8. třídy půjdu. Do 8. třídy půjdeš. Kde vy tam bydlíte v Plzni? Bydlíme v Plzni na Borech ve Skupové ulici číslo 12. Jirka Šťovíček hraje hokej, viď? Fotbal. Já jsem slyšel ovšem, že tvoje sestra, ta, která před chvilkou zpívala tak hezky, že hraje taky hokej. Ano. Je to pravda? Ano. A dokonce prý tak šikovně Jirka hraje, že obehraje i kluky. Opuk. Ano, to je pravda. To je zajímavý. To by kvůli ní už by měli udělat nějaký dívčí hokej taky, ne? A tebe prý baví taky cyklistika. Ano. Rád bych chtěl dělat závodně cyklistiku. Závodně, poslouchej, já myslím, že to je strašná dřina, ne? Já vždycky, když sleduju závod míru, tak je mi až těch cyklistů líto. Víš, až horko, anebo prší a do kopce pořád a šlapou, to je hrozná fuška, ne? No, třeba ten, kdo třeba k tomu o to nemá žádný zájem, jenom se na to dívá v televizi, a k tomu to připadá třeba jako dřina, ale... No, teď jsi mi to dál, tak jako... Když má někdo jako tu cyklistiku rád, tak mu to už ani nepřijde. Aha, takže máš pocit, že já jako laik mám větší fušku, když se na to dívám, než ti cyklisti? To snad ne. Poslyš, co nám zaspíváš, Jirko? Zaspívám vám Muzikanti, co děláte. Muzikanti, co děláte, lidovou písničku zpívá Jirka Šťovíček. Muzikanti, co děláte? Muzikanti, co děláte? Máte husličky a nehráte? Máte husličky a nehráte? Zahrajte mi na husličky. Zahrajte mi na husličky a rozveselte ty družičky. A a 3 je 6, Václave, kontrolujte mě, 3 a 3 je 6, a 3 je 9, a 4 je 13, a 4 je 17. 17 bodů pro Jirku Šťovíčka. Gratuluji. A samozřejmě, že z toho má radost největší maminka. Dobrý večer. Dobrý večer. Srdečně vás u nás vítám. Děkuji. Vy taky nemáte trému vůbec, vidíte? No tak, nerada to připouštím, ale mám. Trošičku, takovouhle malinkou trémičku, malinkou trémičku. Milada Šťovíčková pracuje v samoobsluze, vlastně vy s tou samoobsluhou nemáte moc společného, protože vy prodáváte přes pult, prostě jako prodavačka potravinářského obchodu. Kde? U nás v Plzni na Borech ve velké velkoprodejně. To je nová nějaká nová, velkoprodejna? Ano, ta byla postavená pro nové sídliště na Borech, které se velmi rozrostlo, tak se tam postavila pro obyvatele velká prodejna. A co tam prodáváte konkrétně? Já zeleninu konkrétně, nebo maso? No nebo... tak všechen sortiment je tam, ale já konkrétně jsem u
pultu teplého jídla, kde především grilujeme kuřata, teplé uzeniny, ovary, polévky, sekanu a tak dále. A já vím, že se toho sní dost, vidíte. No, sní se toho požehnaně. Například jenom grilovaných kuřat se u nás prodá za měsíc 7,5 metráku. 7,5 metráku, no jo. To se prodá a sní samozřejmě taky. Prosím vás, a prodají se a snědí se i zadní čtvrtky, i přední čtvrtky? To no mě tak vždycky totiž fascinuje, kde grilují kuřata, víte, a jak tak člověk sleduje, tak každý skoro chce zadní čtvrtku, chce to stehínko. Já si vždycky říkám, co oni dělají s těmi předními čtvrtkami a oni jim žádný nezbývají, jak to je možné? No tak samozřejmě, čarovat neumíme, každému vyhovět nemůžeme, takže když dojdou stehínka, tak chvilku máme křídílka. A když se to doprodá, tak zase stehínka zase jsou stehínka, a pak zase nejsou stehínka. Ano, pak zase ano. No tak to podle potřeby. Ano, na to si v obchodu člověk zvykl celkem, ano. Prosím vás, já jsem slyšel, že vy jste nejen výborná prodavačka, která nejen prodává, ale taky to jste se nepochlubila, ty kuřata přímo. Grilujete, připravujete, ano. Samozřejmě vy jste taky vlastně tam kuchařka. Ano. No a kromě toho jste, to jsem chtěl říct, prý výborná hospodyně. Doma si libují. No tak, je to pravda. Dokonce prý ráda mejete nádobí, čemuž nevěřím tedy. No tak při dnešním pokroku chemie. To je pravda, no tak dneska se meje nádobí podstatně líp, než jak ho měly naše maminky a naše babičky, protože dneska máme ty ten jar a půra, jar extra, nefrita. Takže je to docela. No jistě, zábava. Já vám řeknu, ta chemie stejně v domácnosti, to je obrovská věc, nebo to si vemte třeba ty vůně, si rozprášíte vůně, jakou chcete, po bytě. To vám nejen nádobí voní pomerančem, jako po puru, ale vemete si třeba lesní vůni. Stane se vám třeba, že připálíte guláš. To se stane to i nejlepší hospodyně. No. Vemete sprej, lesní vůni, po bytě. Ano. A rázem byt voní gulášem připáleným v lese. A už to jinak chutná. Co nám zaspíváte? Bude to píseň. Píseň, já to řeknu za vás. Píseň Dlouhá bílá noc. Shodou okolností je to píseň z repertoáru vaší patronky Judity Čeřovské. Dlouhá bílá noc zpívá Milada Šťovičko. Dlouhá bílá noc, noc k nepřečkání, náhle si tu byl, jak na vyzvání, zajímavá tvář a chytrá, jak má být. Něco v očích tvých na mě se smálo, něco v očích mých tě zavolalo, něco začíná a já to toužím mít. Dlouhá bílá noc, dva cizí lidé, jedna dlouhá bílá noc, někdo si přijde a já zvláštní pocit mám, dávno všeho znám, vím, co asi rozhodne to setkání tak náhodné. Je víc než příjemné a vzrušující, že si stále víc máme co říci, i když zhasíná ta dlouhá bílá noc.
Pardon. Ovšem to je krásná píseň. Já myslím, kdyby Milada Šťovíčková kromě toho prodávání ještě zaspívala, takže by dokonce jedli přední čtvrtky ti, co chtěli zadní. Čtyři body a čtyři body je 8 bodů a 3 11 a 4 je 15 a 3 18 bodů. Blahopřeju. Tím skončilo vystoupení druhého soutěžního družstva. Prosím jeho patronku Juditu Čeřovskou, aby byla tak laskava, přišla k mikrofonu, protože i ona musí přispět svou píseň, jako každý profesionální patron. Vy jste zase nějak vyrostla, co jsme se neviděli. Jste krásně opálená, Judito. Kde se opalujete? Na slunci, ledě. To by mě nenapadlo. Judita Čeřovská nám zaspívá písničku nesmírně známou, nesmírně hezkou. Písničku řecké melodiky. Písničku, jejíž název nedokážu při nejlepší vůli vyslovit tak krásně, jako Judita Čeřovská sama. Judito? Akropolis. Adieu. Ať chvíli ještě zorba zní, buď blízko, hlídej mne, když sním. Prý odchází čas bílých růží a úsměv můj se loučí s tvým. Akropolis, adieu, čas je jít. Jak vzácné mince těch pár dnů si s sebou vzít. Slib návratů a píseň Akropolis, adieu. Noci půl a jiný vítr začal vát. Dva lidé jdou teď prázdnou pláží, už každý sám v té chvíli ztrát. Akropolis, adieu, čas je jít. Jak vzácné mince těch pár dní si sebou vzít. Slib návratu a píseň Akropolis, adieu. Akropolis, adieu.
Zpívala nám Judita Čeřovská, prosil bych asistentku. Jsem zvědav na konečný součet bodů rodinného družstva Šťovíčkových s dědečkem Františkem Eretem. Nebudu vás napínat, pokud jste si to doma nespočítali sami nebo tady. Je to 74 body. Gratuluji. Zcela nenápadně byl, vážení přátelé, teď doplněn orchestr Václava Hybše dvěma dalšími hudebníky, kterými jsou houslista Miroslav Král a cymbálista Pavel Farkaš. To už něco napovídá, že ano? Dovolte, abych pozval na scénu patrona třetího soutěžního družstva, družstva rodiny Pompových z Haligovců, okres Stará Lubovňa na Slovensku. Patronem je zpěvák Miroslav Ličko. Dobrý večer, dovolte, abych vás krátce představil. Jolana Pompová. Vedle ní Ludmila Pompová. Ta malá v bílém, Angela Pompová. Já vám řeknu, je to báječná úleva, když se všichni jmenují stejně. Jediný muž v družstvu je tatínek, dědeček a strýc Jan Pompa. Kdo bude začínat? Vy budete začínat, prosím ostatní ke stolečku číslo 3. Miroslav Ličko bude tak laskav, upraví vám mikrofon, tak aby vám šel k ústům pěkně. Děkuju, on je odborník, to víte, zpěváci se musí stále zabývat mikrofon. Já vás srdečně vítám teď. Doufám, že jste měli příjemnou, dobrou cestu. Ano. On je to kousek cesty tedy. No, hodně. Tamtud od vás do Kostelce. Okres Stará Lubovňa, prosím vás, kde to je? To je někde blízko Spišské Staré Vsi? No, je to hodný kusok. Já totiž předpokládám, že to je blízko, protože vím, že pracujete ve Spišské Staré Vsi a že tam máte jenom asi 10 nebo 12 nebo 12 kilometrů. Dojíždíte tedy do zaměstnání, pracujete v Tatrasvitě jako, ano, jako šička. Co tam děláte? Šijem spodné prádlo. Ano, šijete, no tak to mě hned napadlo, že šičky šijou. Jaké prádlo? Spodné. Spodní, ono je ještě nějaký jiný prádlo než spodní? Já no, nevím, já nejsem odborník. Mužské a dámské. A vy šijete obojí? Ano. Ano, to je výborný, takže se nikdo na vás nemůže hněvat, že pro něho nešijete. Jolana Pompová dobře vaří, to jsem slyšel, samozřejmě to je reláta refero, je to pravda? Ano. Takže jste připravena taky pro manželství, je vám 20 let, čili byste se pomalučku už mohla poohlížet, ne po ženichovi, nebo ano. Ženichové po vás máte už, no jistě máte, já nebudu vyzvídat, jak se jmenuje. No to by som nerada. Nerada byste? Aby nespichl, to je správně, to je pořád. Jolana Pompová nám zaspívá písničku, lidovou písničku, jak se jmenuje? Čo to za veselie. Čo to za veselie zpívá Jolana Pompová, prosím. Čo to za veselie, hej, keď obloky celie, obloky. Bohom ostávajte, hej, mamičkine prahy, čo vás pre.
3 a 3 je 6 a 2 je 8 a 3 11 a 2 13 bodů. 13 bodů pro Jolanu Pompovou. Dobrý večer. Ludmila, že? Ano. Ludmila Pompová. Trochu veselej, ne? Nebojíte se tady nikoho? Je. Trému nemáte přece? Je. Zpíváte od malička a no. Zpíváte ráda. A co nám zaspíváte? A já taká čarná. A já taká čarná, čarná čarnica. Já bych jenom dodal, že Ludmila Pompová teď vychodila devítiletku, protože jí 16 let, začíná se učit čím? Zakrajčírku. Zakrajčírku, čili krejčovou, dámskou krejčovou, ano. Přeju vám hodně zdaru, samozřejmě nejen v tom učení, ale i teď ve zpívání. A já taká čarná zpívá Ludmila Pompová. Čtyři body a tři body je 7 bodů a 3 je 10 a 3 je 13 a 3 je 16 bodů pro Ludmilu Pompovou. Nazdar, máme tady Angelu Pompovou, nejmladší členku družstva. Máš krásnou mašli, aby tě našli. Ale on, dědeček, dává na tebe pozor, viď? Ano. Je přísný nebo hodný? Pojď blíž, aby tě bylo slyšet. Přísný. Přísný. Přísný, ale taky hodný, viď? Angela Pompová je 9letá, že? Ne? Nepřidávám ti? 8, já ti přidávám, promiň. 8 let, samozřejmě chodíš do školy, učíš se dobře prý. Co máš nejradši ve škole? Čítám ráda a i kreslím. Čítáš ráda, takže slovenčinu máš ráda, ráda kreslíš, ano? Taky se ráda učíš básničky? Ano. Jo? Pozor, já neumíš náhodou nějakou, nespomněla bys si? Ty nemáš trému, viď? Nevíš kousek nějaké básničky? Ano. Cestička k domovu, cestička k domovu, meko sa stáča, po něj sa najkrajšie lukami kráča, traví a šalvie, popri něm stoja, dôverná najkrajšia cestička moja. Výborně. Ty jsi nerecitovala, ty jsi přímo zpívala, Angelko. Říkají ti doma Angelko taky? Ano. Ty jsi hodná. Čím chceš být, až vyrosteš? No? Počkej, čašničkou, rozumím dobře. Číšnicí tedy, servírkou, jo? Budeš obsluhovat hosty v restauraci, ano? Nebo v kavárně. A už se trénuješ, doma nosíš na stůl? Ne. Hlavně se musíš cvičit v tom, jak odpovědět správně hostovi, který sekýruje. To je strašně důležité v tom oboru, víš? A konec konců to... Já jsem nedávno obědval v jedné restauraci a tam byla
servírka, tedy číšnice, nebo jak vy říkáte, čašnička. Já jsem si dal guláš, zavolal jsem si ji, povídám, slečno, prosím vás, proč se ten guláš jmenuje loupežnický? A ona povídá, podívejte se, co stojí. Umět dobře odpovědět, to je taky důležitá věc. Víš, Angelo, co nám zaspíváš? Dědinka v údolí. Dědinka v údolí zpívá Angela Pompová. Čtyři body a tři body je 7 bodů a 3 je 10 a 3 je 13 a 3 je 16 bodů pro malou Angelu Pompovou. U mikrofonu a samozřejmě patřičně zaostřen v kameře je Jan Pompa. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak už jsem říkal, tatínek, dědeček, Angelka je dcera od vašeho syna. Mladý dědeček, 42 let. Dovolte, než prozradím divákům, co děláte a to ostatní, abych vám předal tuhletu malou kytičku. Já ji potom zase odnesu a dám vám ji znovu vzadu, aby vám nepřekážela při zpěvu. Je to jenom skromný dárek vzhledem k tomu, že jste jubilejní soutěžící. Divákům se to možná bude zdát divné, ale připomínám, že v prvním pořadu zpívá celá rodina. Byla čtyři družstva, to znamená, že tam bylo 4x4, 16 soutěžících. V ostatních pořadech, které jsme odvysílali, jich bylo po 12, to znamená 6x12. No prostě, co vás budu napínat, vy jste stý soutěžící, v seriálu zpívá celá rodina. Takže ta ta kytička je pro vás karafiáty, u vás se říká klince, ne? Klince, ano. Klince, což jsou současně nějaký hřebíky. Ano. Já se pamatuju, jak jsem jednou k narozeninám od přítele ze Slovenska dostal balík takovýchhle hřebíků, že prý jiné klince nesehnal. Soudruh Pompa pracuje jako svařeč, to je krásné chlapské povolání, kde? Přerovských strojírnách. Bydlíte v Haligovcích samozřejmě, jo. Takže jezdíte domů jenom na sobotu, na neděli, takže vás doma moc neužijí. No tak nedá se nic dělat. Zase tam zrovna není co svářet v Haligovcích. Jo. Jan Pompa nám zaspívá písničku, která je velice slavná, dokonce je na repertoáru několika našich zpěváků populární písně.
písničku Cigánský pláč, tu známou Duj, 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 a zaspívá nám ji v originále, to znamená v jazyce Romů, v cigánštině, ano. Písničku Cigánský pláč. Tak já vám tu kytku podržím, dávám ji vzadu do vody, ano? Cigánský pláč zpívá Jan Pompa. A to dá tábory, joj, párec bučí, kere. Párec bučí, kere, joj, megemá. So much I make it. A pět je 10 a 4 ve prostřed je 14 a 5 je 19 a 5 24 body. Blahopřeji. A volám k mikrofonu Miroslava Ličku. Miroslav Ličko, populární zpěvák populárních písní ze Slovenska. Srdečně vás zdravím, u vás jsem rád, že jsme se taky setkali. Na scéně před kamerami setkáváte se asi poprvé i s orchestrem Václava Hybše? No to právě nie, my jsme už absolvovali jeden zájazd. Ano, takže už jste vlastně, dá se říct, velice s ním za dobře. Dokonce na tento zájazd mám velmi dobré vzpomínky. Ano, tady mám od asistentky, děkuju pěkně, konečný výsledek vašeho družstva. Je to 69 bodů, srdečně blahopřejeme. Samozřejmě, že ani Miroslav Ličko nás neošidí o písničku ze svého repertoáru a bude to písnička, kterou složil Jan Strasser s Tomášem Seidmanem a jmenuje se... Klára. Bavili ma všetci s námi prýť, dnes bude bál.
šráhal som sa, chodte sami, polky som sa bál. No včera na dvere zakopal poštár a list vydal, od Kláry prišiel ten list. V ňom len pár slov stojí, kto sa polky bojí, viac na bál nemusí prísť. Klára, už to pánky leští, ma v hlave mi treští z týchto ich slov. Klára, už jedna je čistá a buď si istá, že nikťa z kola neodvolá. Klára, bez nás by páli, za málo stáli, tak nech hudba hrá. Klára, tak buďme dnes deti, bez pózy pánova dám. Klára, nech z očí nám svieti, radosť, čo polka nám dá. Márne vravia všetci s námi, je to slabý bál. Nech si v kúte sedia sami, ja som polky kráľ. Na dvere známym som zaklopal, každému list som dal, môžu si čítať môj list. V ňom len pár slov stojí, kto sa polky bojí, viac na bál nemusí prísť. Kára, už to pánky leští, a v hlave mi treští z týchto ich slov. Klára, už jedna je čistá a buď si istá, že nikťa z kola neodvolá. Klára, bez nás by páli, za málo stáli, tak nech hudba hrá. Klára, tak buďme dnes deti, bez pózy pánova tam. Klára, nech z očí nám svieti radosť, čo polka nám dá. Zpíval nám Miroslav Ličko a já teď, nebo lépe Ničko, až se to rýmuje, mám tu čest oznámit vám výsledky dnešního 8. večera soutěžního seriálu Zpívá celá rodina. Počtem 61 bodů se na třetím místě umístilo rodinné družstvo rodiny Lukešových z Prahy. Jak vidíte, vážení přátelé, patroni přišli obtížení dárky. Jsou to dárkové koše, které věnovali pracovníci národního podniku Metalurgické závody Stínce nad Sázavou. Samozřejmě kromě toho družstvo Lukešových dostává ještě gramofonové desky dlouhohrající, věnované národním podnikem Suprafon. A jako zvláštní upomínku na celý život, dá se říci, magnetofonový záznam s jejich dnešním vystoupením a samozřejmě ty velmi vzácné odznaky Zpívá celá rodina, to jsou odznaky, které mohou nosit pouze ti, kteří prošli naší soutěží. Na druhém místě s počtem bodů 69 se umístilo soutěžní družstvo rodiny Pompových z Haligovců na Slovensku.
zpěváci Pompovi dostali dárky v podobě dlouhohrajících gramofonových desek značky Suprafon. Nějaké skleničky jsou tam z Metazu. Je tam dárkový koš metalurgických závodů a 4 exportní pyžama ze Šumavanu, Prachatice. Chtěl bych říci, že pracovníci Československé televize, štáb tohoto pořadu, dramaturgie a my všichni jsme přesvědčeni, že za svůj výkon si rodina Pompova zaslouží i prémii Československé televize a proto jim byl odevzdán rozhlasový přijímač značky Song. Blahopřeju. Vážení přátelé, vy všichni víte, kdo to dneska vyhrál na celé čáře. Prosím vítězné družstvo, aby se dostavilo sem ke mně k mikrofonu. Rád bych dodal, že soutěžní družstvo číslo 2, družstvo rodiny Šťovíčkových s dědečkem Františkem Eretem, získalo dneska 74 body. Jako vítězné družstvo večera získává cenu Československé televize, kterou je pro rodinu Šťovíčkovu transistorový televizní přijímač Chilelis a pro dědečka Františka Ereta rádiopřijímač Song. Samozřejmě, že kromě toho ještě Judita Čeřovská odevzdá magnetofonový záznam s dnešním vystoupením a pro celé družstvo odznaky zpívá celá rodina. Dovolte mi, abych vám srdečně blahopřál, abych vám poděkoval, popřál vám hodně radosti z muziky, ze zpívání, doma i eventuálně někdy na veřejnosti, abych vám popřál hodně zdraví, pracovních úspěchů a prostě hodně zdaru a těšil se s vámi někdy zase na viděnou. Blahopřeju. A jako vždycky na konci každého pokračování seriálu Zpívá celá rodina bych rád poděkoval našemu obecenstvu, pracovníkům metalurgických závodů Stýnce nad Sázavou i ze Šumavanu z Prachatic za jejich přítomnost, za jejich povzbuzování soutěžících, za jejich úsměvy i za jejich potlesk. Rád bych samozřejmě poděkoval všem zpěvákům, protože ti vlastně vytvořili dnešní večer a naši příjemnou zábavu všem zpěvákům, kteří z kuráží vlastní všem amatérským zpěvákům předvedli své skromné umění. Samozřejmě děkuji i orchestru Václava Hybše za vzorný doprovod a děkuji i naší odborné porotě. Dovolte mi, abych se s vámi těšil se všemi nashledanou v 9. večeru soutěže Zpívá celá rodina.